V loňském roce se dokončila kanalizace ve Vítkovské ulici. V tomto směru město chce pokračovat. Pane starosto, kde se plánuje další budování kanalizace? No, chtěli bychom dosáhnout kanalizace na Richtrově vrchu, kde se právě nacházíme. To je naším už takovým dlouhodobým cílem, aby právě po Vítkovské ulici náslová Richtrově vrch. A pak bychom ještě chtěli prodloužit kanalizaci ve Fridanské ulici. Ona tam sice je, ale ne všude, takže je prostě takzvaně nastavit. Když si to dopadne, uvidíme. Každopádně budeme od toho usilovat za pomoci dotačních programu, ale to už více řekne pan Jakub Dvořák. V současné době je projektová dokumentace na Richteru vrch již zpracována a na lokalitu Frýdanská se zpracovává a bude dokončena do konce letošního roku. Termín realizace bude záviset na vyhlášení dotačních zdrojů. Počítám, že bychom v příštím roce požádali a realizaci vidím na rok 2024.